Ahoj všichni a já vás vítám u mého nového videa. A dneska jsem si pro vás připravila. No, jak to říct, no, prostě určitě všichni víte, už jsem se o tom zmiňovala. Že, že máme dva pejsky, Máme Mikeyho a Fíčka nebo Fíka. A já jsem si pro vás připravila vlastně něco o nich. A dneska vám všechno řeknu. Ale dneska vám řeknu jen o Majkým. O Fíkovi se dozvíme až příště, protože dneska ho nemám. Ale dneska to bude o Majkým. Kažu vám, co má rád, co jí, jaký jsou jeho němky a nějaký jeho tři, asi tři vlastnosti a proč se jmenuje Majký, kdo vybral to jméno a my se na to vyhrneme. Tak pojďte se mnou. Jestli vás všechny bude zajímat, proč zrovna jméno Majky. No, my jsme tak přemýšleli, jestli by to nem... Prostě jsme měli pár, asi 14 dnů na to, aby jsme vymysleli jméno, koupili mu nějaký hračičky a tak dále. No a mamka přišla s jménem Mikey, já přišla třeba Spajda, prostě hledali jsme všude možně, jaký jména by to mohly být, ale nějaký psi. E, vůbec nebylo v našem seznamu nějaký tlapka a, já nevím, tlapička a jaký většinou dávají jména, ale spíš takový ty klasický pro psy. Vím, že třeba někdo by si dal jméno tlapička, ale to vůbec nebylo v, naši, v tom našem výběru, tam byly takový ty vážní jména. Já jsem přišla skoro s ničím, jenom z Pajda, protože jsem to měla v nějaký knížce. A mamka přišla s jménem Majky. My jsme měli dvě jména, už si nepamatuju to druhý, ale vím, že se nám líbily dvě, Majky a to druhý. Ale šli jsme do toho Majky, protože nám to přišlo tak rostomilý a prostě tak krásný. A Majky kdybyste to někdo nevěděl, tak je to kluk, jo. On totiž někdy se stává, vstává, jo, to povím, jo. Že mi někam jdeme, já jdu třeba s Mikem prostě ven a teď já prostě jdu a teď jdou ty lidi a Mikey začne s, jakože úplně, úplně, on je prostě takový, že se mazlí s kýmkoliv. On by odešel prostě s každým. No a já když odcházím, tak říkám, tak pojď Majký a někdo mi třeba řekne, když ho vidím zase příště, jak mu řekne, ta je krásná. Jo, ale on je to ten neta, prosím, ten neta. Došli jsme k jménu Majký a teď vám ukážu jeho nejoblíbenější, nebo víte co, já vám ho ukážu rovnou, abyste si vymysleli, kdo to asi je. Takže tohle je Majký. Tak tohle je pan Majk. Je to leh. Ano, je to leh. No a... O, to je dostanulý. Teď vám ukážu jeho oblíbený místa na ležení. Jdeme se na ně podívat. Jestli víte, tak už je docela teplo. Takže si často lehá sem. Je jako Hodně si lehá i do svého pelíšku. Také to má místo tady u okna, aby mohla sledovat. A moc se to tu líbí. A to nejčastější, kde je prostě pořád, je v mojí skříni. Zaleze si tam. Majký, pojď sem, pojď. Pojď sem, pojď. A klidně si tam i sám zaleze. Vidíte? A vždycky dostanu vynadáno za to, je ty pejsku jeden. Nikdy se mi stane, že se ráno obdíkám do školy, než mu si toho mi tam zaleze, zavřu to ty dveře, pak říkám, kde je Mikey? Majtínku, majtínku. A první kam jdu, když nepřijde, tak jdu do té skříně, protože kam jenom by asi ten malý pejsek zalezel. Teď vám ukážu jeho nejoblíben, nejoblíbenější hračky. Jdeme na to. Ten hlavníček. Toto chrastko, který je dost Ten Tento sobík, kterým zdravím valču. Prasátko tato ponožka, ve které je míček. Jeho úplně první hračka. Pak má ještě oranžový míček, který nevím, kde má. A poslední kámoše. Říkám mému kámoš, protože on to slyší. My jsme měli všechny hračky. No a teď k dalším věcem. Mikey je obyčejný není křížen nějak je dobrý. Jeho mamka je Yorkshire, jeho táta je Yorkshire a má ještě, myslím, sestru a bratra, nebo dva bratry, to ještě to nevím. Teď byl asi před dvouma měsícema ostříhaný, takže vypadá pak rostomil. Podíváme se. Je rostomilý to je krásně ostříhaný. Teď jste viděli přesný příklad toho, jak Majky neslyší focení. Jinak ocásek od jiných kšírků má dlouhý. Jestli někdo nemá doma psa a diví se, proč říkám od jiných, tak to myslím tak, že když jsou malí, tak někdo jim vlastně stříhá ocásek a někdo jim ho nechá dlouhý. Majky ho má dlouhý. Jeho hodně oblíbená věc je lehání si sem. Já no to tam většinou zabarikáduju. Kdybyste měli nějaké jiné otázky, tak se nezapomeňte v komentářích zeptat. Určitě všechny bude zajímat, jak když už třeba někomu píšeme třeba ahoj, vezmu dneska sebou Majtího. Určitě všechny zajímá, jak, se, jak Majtí píšeme. No, teď to asi někoho překvapí, ale my Majtí píšeme jako píšeme to dost zajímavě, nebo spíš, když někomu píšeme třeba Mikey byl dneska hodně zlobivý, tak to jeho píš, jméno píšeme takhle. Prostě tak, jak to slyšíme. Je, yes. no. Někdo by si řekl, ale píše se to asi Michael, ne? Ale my to, my to všude píšeme tak jak se to píše. Nevím, jestli pokojenutí ne to... je, to fakt nevím, ale my to píšeme teda takhle. To, co mu každý den přistává v městce, jsou granulky, které má rybičkové a já vám je klidně ukážu. Ocena se má zlý a má rád šimrání a škrábání. Matínku, pojď sem, pojď. Často se ho snažím zlochtat, ale nikdy mi to nevyjde. Když byl maličký, byl to šílený spáč. Ale dobu pravdy, každou chvíli spínka. A já byla z toho strašně naštvaná. Vid? A teď už vám ukážu, to je to jeho rybičkový jídlo. Protože tyto granule, které jsou rybičkové už máme přes dva měsíce, bohužel už jsou snědené. Pokud máte doma pejska, tak mu určitě kupte tyhle, protože nám je doporučili. Je tam totiž pravé maso a ty, co koupíte obyčejně prostě v normálních supermarketech, tak ty sice v reklamách že jsou bez masa že je tam maso úplně obří maso, ale, ale není to pravda, když, tak tady ty jsou fakt dobrý, ve když se zeptáte, tak vám určitě doporučí nějaký takovýhle a nám tedy doporučili tyhle a já vám ukážu, co všechno to podporuje, vidíte, tady máte všechno, nám dala právě tyto, protože sice těm pejskům to hnedka nevoní, ale je tam opravdické maso z ryb a to jim velmi chutná. A teď už konečně k těm majtího vlastnostem. Jsou to tři základní. Někdo si bude myslet, asi že kecám, ale on opravdu takový je. Takže, tamhle máme Majtí, jeho ta nejúžasnější v ovozovkách nejúžasnější vlastnost, kterou má a která mu zůstane asi už navždy, doufám, že ne, tak je prostě hlasitý. Doufám, že to vidíte, ale je to prostě hlasitý. Kdybyste ho viděli, tak on je fakt úplně strašně hlučný, na všechny štěká a je to strašný. Další jeho vlastnost, která už je trochu lepší, je, je věrný. Už je trochu hodně, protože opravdu nás poslouchá a opravdu je tak hodný. A to poslední, to je ta nejrozlišnější vlastnost, kterou Majkínek má. To je mazlivý. Je moc hodný, poslouchá nás a je opravdu hodně velký mazlíček. Pokud se vám toto video o Majkím líbilo, nezapomeňte mi napsat, jestli chcete i příští videí s Majkem. Nebo jestli chcete vidět přímo nějaký reakce, jak si hraje Majký se svýma hračkama. Ne, a nezapomeňte je mi napsat, jestli, chcete, jestli se třeba těšíte na fíka, jaký je třeba fík. A nezapomeňte mi napsat, jak se chová váš pes. Dejte like, odběr a uvidíme se zase u dalšího videa. Takže zase se uvidíme v pátek. Ahoj!